dneska mám takovou trošku špatnou informaci. Došlo k tomu, že mi hackli můj Fortnite účet. Je to velice smutný, že jo? Protože jsem do toho dal strašně moc peněz a je to smutný. Stalo se to tak, že jsem jednou v pondělí chtěl hrát Victory Cupy, jenomže nemám vyfásko na PSku, takže jsem to chtěl dát do Epiku, jenomže v Epiku byl jinší e-mail, než mám používat. Ten e-mail jsem neznal jsem přihlášení, neznal jsem nic do toho e-mailu. Bohužel mi teda dvojfázko nevyšlo a hnedka po 15 minutách mi hackli můj Fortnite účet. Dneska s ním kamarád hrál, je to prý asi Rusák, takže jako tak. Psal jsem Epic Games, poslal jsem ten formulář a napsali mi, že teďka čekám asi 3 dny, než mi odepíšou a než potvrdí si to jsem fakt já. Takže lidi, tohle prostě byl 2minutový prostě video. Ano, jsem to potřeboval říct. Takže jo, mějte, čau.